Ahoj lidi, vítejte u finálního videa, co se týče mé přípravy do Lille. Jak můžete vidět, jsem zpátky u Red Blacku. Předtím, než započnu, tak ještě jako vždycky zmíním, že budeme rádi, když dáte videu like, dáte subscribe našemu kanálu a můžete mi dát i follow na Instagramu, jmenuji se tam Petr Kikáč, Petr Kikac. Určitě i pokud byste chtěli ve videích něco změnit, nebo byste chtěli vidět nějaký konkrétní balíček nebo formát, tak se nezdráhejte napsat nějaký komentář. Já jsem se vrátil zpátky k Red Blacku. Jestli jste sledovali moje poslední tři videa, tak první dvě videa jsem hrál Red Black a v tom třetím videu jsem switchnul do Démonu. A hlavní důvod byl, že když jsem hrál ten Red Black, tak já jsem sám nehrál tady tu kartu NX a když jsem prostě proti těm Démonům hrál, tak jsem prohrával, že jo, protože ty hry jsou grindy a tady ta karta je hrozně silná. A nejenom, že vám blíže kartu každý kolo, ještě to samo o sobě dělá Démona. Takže to je klidně třeba 5 za 1, prostě ty v těch dlouhých matchupech a když tu kartu sami nemáte, tak je taky fakt těžký a nějakým způsobem mít šanci. Ale pak jsem našel nějaký decklist, který prostě byl to normálně Red Black a hrál NX. Vlastně ani nevím, proč mi to nenapadlo předtím, nebo já jsem to popravdě úplně z začátku zkoušel, ale měl jsem špatnou verzi, neměl jsem úplně dobrou mana base a prostě mi to nějak nefungovalo, ale pak jsem našel nějaký decklist, který se mi líbil. Takže jsem začal hrát Red Black s Annexem a teďka jsem se tomu věnoval v podstatě posledních 14 dní a jsem víceméně spokojený s mojí verzí. Já teda popravdě každý den ještě měním jednu, dvě karty, ať už mainu nebo v sideu, takže moje úplně finální verze, kterou na tom turnaji, který se koná teďka v sobotu. Možná ta verze bude ještě trochu jiná. Nicméně teďka to mám takhle. A můžeme se asi podívat na nějaký konkrétní karty. A můžu i třeba zmínit ty věci, kterými se ještě nejsem jistý a potenciálně je budu měnit. Zajímavý je dost ten štědrop. Myslím si, že určitě dvě nejlepší možnosti jsou Archfiend a Shieldred, ty jiné možnosti, ať už je to Kalitas, Bloodletter, Chandra, nevím, co ještě se dá hrát, Hazoret, nejsou tak silný jako tady ty dva. Kdyby na formátu neexistoval Heartless Act, tak si myslím, že bych asi hrál těch démonů víc, ale lidi teďka ten Heartless Act docela hrajou a pokud neznáte tu interakci, tak soupeř vám z toho démona může sundat tři country a pak upkeepu umřete. Dá se to teda ještě zastavit tím, že v upkeepu si toho démona zabijete, ale to není úplně výherní kombinace. Takže to je určitě jakoby velký downside pro toho démona. Můžete si teda říkat, proč to teda stejně hraju. To, že některé balíčky mají ten akt, nutně neznamená, že se to bude stávat až tak často a na spoustu matchupů je ten démon insane, a především na Fénixe, což je v podstatě nejhranější balíček. Oni mají sice pár bounce spellů, ale víceméně hrajou burn spelly, jako je Lightning Axe například, který dává jenom za 5. Navíc mají spoustu lítaček a ten démon je na ně fakt super. Navíc samozřejmě, když máte ve hře Annex a máte ve hře démona, tak místo abyste ztráceli životy, tak vysáváte za 2, takže mít v balíčku extra démona je dost valuable. A myslím si, že ta jedna kopie je v pohodě, že i když hrajete proti deku s Heartless Actem, tak když máte v balíčku jenom jeden, tak vzhledem k tomu, že máte 4 Harvestry, který je Blood Token a 4 Fable, tak to do toho můžete zahodit, když se toho bojíte, nebo mu ten akt můžete zahodit s jedním z těch discardů. Myslím si, že ale když těch kopií hrajete víc, tak už se až příliš často budete dostávat do spotu, kdy jste v podstatě forsnutý to zahrát a doufat, že oni ten akt nemají. Ale s tou jednou kopií jsem spokojený, ale je možný, že jich ještě budu hrát víc, nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že dva Shieldredi, jeden Archfiend dávají docela smysl. Navíc ten Shieldred potenciálně houzuje některé deky. Teďka se docela dost začala hrát znova Lotus Field. Navíc jsou i verze Lotus Fieldu, který hrajou ten nový enchantment za dvě many červený, který když zahrajete spell, tak discardnete a líznete. Takže mají strašně moc lízání karet a dost často, když prostě tam bouchnete Shieldred, tak oni nemůžou nic dělat a v podstatě prohráli. I v Mirroru je ten Shieldred jakoby dost silnej. No, je to prostě silná karta. Je trochu problém, že to jakoby není démon. Ono to teda s tím Annexem funguje stejně celkem dobře, že aspoň nestrácíte dva, protože se jakoby líznete, ztratíte dva a ten Shielded vám ty dva přidá naspátek. Takže to není jako až tak dobrý, jako kdyby to byl démon, ale je to s tím pořád v pohodě. A nejvíc si nejsem jistý, je tam takový flex spot. V podstatě můžete hrát čtvrtý štědrop. A
anebo hrát, já nevím, třetí durez, anebo další zabíjení. Já momentálně na tom Flexpotu mám třetí torč, ale nejsem si tím vůbec jistý. Taky jsem jednu chvíli hrál v mainu Hursu. Ta je samozřejmě taková hodně high variance karta, že prostě když hrajete třeba proti Fénixovi a teďka si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje ta karta, vždycky zapomenu, ale je to za 3 many 4 trojka, co vrací equipment do hry. No prostě jsou balíčky, které fungují s hrobem, tak ta hra prostě, když si ji random líznete v té první hře, tak je úplně insane, ale ve spoustě matchupech to nedělá nic. Hrajete prostě třeba proti Red Black Agru, Green White Agru a líznete si hrsu a jste fakt smutný. Takže si tím nejsem jistý. V podstatě ta poslední karta tak nějak jakoby úplně nevychází. Přijde mi, že když hraju teďka ten třetí torč, tak se mi pak stává, že hrajete proti UVčku, Lotus Fieldu a lížete si až moc zabíjení a je to takový nic moc. Ale to je pravda v podstatě pro cokoliv. Zase hráš čtvrtý štědrop, pak se mi často stává, že máte na ruce dva ty štědropy, nestíháte to hrát nebo nemáte čtvrtou zemi. Fakt moc nevím. Trochu jsem to, částečně jsem tenhle ten problém vyřešil tím Arkanistou. Já jsem prostě nevěděl, co tam dá dalšího. Už jako mít další zabíjení by bylo fakt hrozný. Tři duresy v mainu hrát nechci, to se vám pak často stává, že hrajete v matchupu, kde to není dobrý, lížete si je moc často. Nebo celkově prostě mít 7 discardů není až tak dobrý, pak si z těch Anexu a Fablu a místo, abyste si lízali akční karty, který něco dělají, tak si lížete discard v late gameu, který nic moc nedělá. Jsem moc nevěděl, jak to vyřešit a pak jsem v nějakém decklistu viděl jednoho Arkanistu a přišlo mi, jo, to je vlastně docela fajn, to je taková fajn karta, kterou můžete zahrát za dvě many, protože tenhle ten balíček má trochu problém s tím, že nemá až tolik play a za dvě many, která zároveň dělá, je jakoby celkem powerful, dělá něco pozdějiš a je to v podstatě dobrý na každý deck. A jak můžete vidět, tak mám dva duresy, čtyři tocízy, čtyři puše, tři torče, což je jako myslím dost cílu na to, aby ten Arkanista byl good enough. Dokonce si dovedu představit, že by ho hrál dvakrát, já s ním teda ještě nehraju tak dlouho, takže nevím, jak moc dobrý to je. Ale je možný, že jak jsem říkal, že si nejsem jistý tím posledním flexpotem, že to bude další Arkanista, ale jako hrát to zase až tak dvakrát mi nepřijde až tak dobrý. Ta karta je hlavně dobrá, když tam prostě dáte ve druhém kole a spíš to tak nějak jakoby, je to taková bridge karta, která je OK a řeší nějaký problémy s tím, že nevíte, jestli mít kartu proti agro, kontrolu nebo proti kombu a tady to je tak nějak dobrý na všechno, ale jako nemyslím si, že je to až tak powerful karta sama o sobě, takže si myslím, že to dvakrát hrát nechci. Další věc, která stojí za zmínku, je tady ten edikt. Nějakou dobu jsem hrál místo toho Go for the Throat, většina lidí ten edikt nehraje. Já mám prostě problém s tím, že když hraju hodně toho spot removalu, tak se mi pak stává, že prostě jsem napárovaný tady proti nějakému blue white kontrolu, lížu si moc zabíjení, nic to nedělá a kvůli tomu prohraju. A ten edikt je taková karta, která prostě je víceméně v pohodě na všechno, ale není to mrtvá na takovýhle deky. Navíc to random řeší nějaký problémy, celkem se hraje teďka Blue Black Ninja s Kitem, takže je fajn mi odpověď na Planeswalker, jak už jsem zmiňoval, proti Blue Whiteu místo, abyste měli mrtvou kartu, taky můžete třeba zabít Teferiho, což může být prostě rozdíl mezi výhrou a prohrou. A taky můžete hrát třeba proti kreativitě, teďka jsem na Pioneer Challenge hrál v top 8 právě proti kreativitě a on mi dal do hry Valgavota, což je ta 9-9 nová z té nové edice, která má ward, že musíte obětovat tři permanenty nějak myslím ve čtvrtém kole a já jsem mu dal prostě ediktem a soupeř skupnu. Takže to má určitě spoustu takhle využití a je to taková prostě fajn main deck karta, která je dobrá víceméně a proti všemu, ale v závislosti na metagame, když prostě třeba očekáváte, že metagame je jenom Phoenix, Mirror a Red Black, což do velké míry asi bude pravda na těch lepších turnajích, protože to jsou jedni z těch nejlepších balíčků, tak je možná lepší hrát třeba Go for the Throat. Taky si sám nejsem jistý, jestli mám hrát Heartless Act v mainu nebo Go for the Throat v mainu. Jak už jsem zmiňoval, je tam ta interakce s démonem. Na druhou stranu je problém, že tím, že lidi teďka hrajou ten akt, tak si ty démoni hrajou míň. Takže je to takový zvláštní dance, že vlastně hrajete kartu kvůli nějaký kartě, jenomže oni tu kartu pak nehrajou, tak je možná vlastně není ani moc dobrý jí hrát. Nejsem si tím sám jistý, těch způsobů, jak si dát counter na bytost, je v tím metagame celkem hodně. Ten Red Black deck jich má spoustu, je fakt awkward, když on dá třeba první kolo Kumano a druhý kolo dá bytost a hnedka přijde s counterem a vy máte na ruce akt místo jiného zabíjení a nemůžete jim to zabít a třeba na to prohrajete. Ale zase se mi i třeba i stávalo, teďka se celkem dost hraje ten balíček, co vrací ty equipmenty do hry
A oni hrajou Sky Sovereigny a ty hry jsou dlouhý a fakt hodně těch her se mi stávalo, že to prostě za 5 man zahrajou toho Sky Sovereigna a já mám na ruce Go for the Throat, Fatal Push a nejsem schopný jim to zabít. A kdybych měl ten akt, tak by to bylo lepší. No takže se tím nejsem úplně jistý, taky je možná lepší hrát místo toho třetího torče třeba ten Go for the Throat. Ale Torč je zase fakt dobrý na Fénixe, oni ty Fénixové teďka nehrajou až tolik moc bytostí. I Kanister vyhrál challenge s decklistem Fénixu, který ani nehrál Ledger Shreddera, takže v podstatě obzvlášť v první hře fakt spolíhají na ty Fénixy a ten Torč je na ně brutální. Navíc se celkem hrajou GVčka, je to samozřejmě insane na ty Red Blacky. Myslím si, že Go for the Throat je taková víc asi versatilní karta, ale Torch má podle mě větší upside. Mám ale ten Go for the Throat v sideu a chci mít další odpověď na Shieldreda. Hodně lidí navíc hraje Shieldreda třeba jenom jednoho v mainu, jeden v sideu. Navíc ty hry po sideu jsou pomalejší, takže si myslím, že tu odpověď na Shieldreda potřebujete především spíš po sideu než v první hře. Takže jsem celkem v pohodě s tím mít ten Go for the Throat v sideu. A tady další Anoint. To jsem jednu chvíli taky hrál v mainu, ale pak jsem hrál proti Fénixovi, když jsem si Anoint a připadal jsem si fakt hloupě, takže hraju v sideu a to je samozřejmě nejvíc clean odpověď, co existuje tady na toho Slashera. Navíc je to fakt dobrý na všechny ty Red Blacky, Green Whitey, ty Green Whitey hrajou za 3 many tu 2-1 lifelink, co když umře, tak se je z ní enchantment ve hře, takže mít způsob jak exilovat je samozřejmě dost valuable. To samý platí pro Anger. Já jsem původně hrál dva Angry, ale momentálně hraju jenom jeden. Protože mi přijde, že proti těm Red Blackům to vlastně není až tak dobrý, oni mají většinou po sideu ve hře jenom jednu bytost. Protože sideu do takového trochu pomalejšího deku, kde mají 4x Urabras Forge a Hazorety třeba. Navíc oni dost často mají tu lítačku v exilu, že já teďka nevím, jak se to jmenuje. Ale můžete to exilnout a pak ji můžete zahrát zadarmo a v podstatě číhají, když se zatapujete a když se zatapujete do Angru, tak vám tím dají a zabijou vás. Takže mít takoby třímanový prostě zabíjení není až tak dobrý. Takže je to v podstatě karta jako sideu to na ten Red Black, ale není to na to nějak extra skvělý. A podle mě si ta druhá kopie nezaslouží ten druhý sideboard slot, je to především karta hlavně proti Green Whiteu. Pak mám jednu Hrsu, tři Leyliny. Přijde mi lepší to hrát takhle, než hrát čtyři Leyliny, ta Hrsa. Je to takový víc versatilní, navíc vy si lížete karty z Anexu a Fable, ty hry jsou delší, takže když si později líznete tu Leylinu, tak to není tak dobrý, jako si líznou tu Hrsu, ale myslím si, že tři Leyliny jsou must. No, takže mi přijde dobré mít takovýhle mix. Hrál jsem chvíli i Goblank, ale to mi nepřišlo až tak dobrý. Oni, když jim tím Goblankem dáte, tak oni ten hrob jsou v podstatě schopní si hnedka znova naplnit. Mají tu instantní fairy, která jim semele 4 karty, mají ten enchantment, co jim líže spoustu. A většinou si toho Fénixe vrátí hnedka to kolo, co ho zahrajou. Nestává se moc často, že jim to leží v hrobě. Takže ten Goblank mě nějak extra neimpresnul. Navíc vy máte fakt jakoby hodně drahých karet, které jsou fakt brutální. A do kterých se zatapováváte, takže není až tak velký rozdíl, jestli prostě zahrajete tady Démona, nebo Shieldreda, nebo Annex, nebo Goblank, jakoby ten impact na tu hru je dost podobný. Takže mi to nepřišlo až tak dobrý. Hrál jsem chvíli tři invoky, stávalo se mi, že si prostě líznu třeba dva a mám čtyři země. A no, přišlo mi, že když hrajete tři, tak je to takový, dost často ty ruce jsou takový awkward a vlastně nevím proč. Tady hraju nějakou třetí kartu v sideu, když vlastně to není ani tak dobrý. Dost často je to awkward a prohrávám kvůli tomu, že mám na ruce 5 dropy, který nemůžu zahrát, takže dva mi přijde jako dobrý počet. A Liliana, super na spoustu deků. Myslím si, že jedna kopie je fakt super. A mainu to hrát nechci. Na draw to není až tak dobrý, proti Fénixovi je to špatný, ale prostě když hrajete nějaký mirror, kde ve většině případů mají jednu bytost na stole, tak prostě tam bouchnout Lilianu je fakt brutální, je to dobrý i na ten Enigmatic Incarnation deck, který prostě do hry dává velký vašky, skoro vždycky má jenom jednu bytost, i to zahazování je fakt dobrý, ta ultimátka je reálná, myslím si, že jedna v sideu je fakt super, dva duresy jsou podle mě must, ať už prostě jakýkoliv combo deck, Lotus Field Control, a duresy na ně super, a mám tady čtvrtý Annex, je možný, že by čtvrtý Annex měl být v mainu, je to fakt silná karta, ale často se mi stávalo, že jsem buď třeba na draw, nebo hraju proti creature decku, a když jsem si to dvakrát, a ta druhá kopie prostě nic už nedělá, nemůžete to moc zahrát, nic to moc nedělá, takže tři mi přijdou v mainu, že dávají smysl a když hrajete pomalejší matchup, tak můžete ten čtvrtý dosadit. No a pak tady mám Dumpy Sféru, to je na Lotus Field.
v podstatě na nic jiného, ale na ten Lotus Field je to insane a myslím si, že ten jeden sideboard slop si to zaslouží, protože ten field se teďka hraje dostatečně, podle mě celkem dost. To by bylo k deku, jdeme se pustit do mačů. Minule jsem odehrál jenom dva mače a dostal jsem za to vyhubováno od Filipa, takže dneska budu hrát určitě tři. Snad si nedám 0-2, to bylo takový trapný na 0-2, hrát třetí mač. Ale myslím si, že to bude v pohodě. Jo, další věc, kterou jsem nezmínil, je, že v těch minulých decklistech Red Blacku jsem nehrál Castle. Občas je to awkward, jako například v téhle ruce, kdy kvůli tomu Castle nemůžu dát Dures into Harvester, ale přijde mi, myslím si, že si to zaslouží ten spot v tom decku. Až tak často vás to... se to nepokazí na to a ten upside podle mě za to stojí. Fakt se mi stává, že obzvlášť třeba proti těm v těch mirrorech nebo proti těch Enigmaty Incarnation nebo proti Blue Whitech, to, že mám ten castle, v podstatě znamená, že díky tomu tu hru vyhraju, kdybych ho neměl, tak ji nevyhraju. No, asi mu tím duresem dám. No já mám jakoby dvakrát ten annex, takže ten tocí jsme možná až tolik nevadí, spíš se trochu bojím tý Liliany. Ta může být celkem nepříjemná, já mu ji teda můžu dostřelit tím torčem. Ten důvod, proč vzít tocí si je, že když si řízne další discard, tak mi pak může vzít dva annexy a já si myslím, že on ten annex nemůže moc porazit. No, co se stane, když vezmu toho Cis? Dám druhý kolo Harvestra, on mi pak dá Lilianou, já mu dám torčem, ta hra bude nějak dál probíhat. No, asi mu stejně vezmu tu Lilianu, budu doufat, že si nelízne další discard. Přijde mi, že by se to mohlo nějak pokazit, navíc když si lízne i ten další, když si, za předpokladu, když si lízne ten další discard, tak mi může zahodit ten torč, ta Liliana pak může být dost nepříjemná. Asi to riskuji, jestli nelízne další diskard. I když mi tady ty dva zahodí, tak já stejně mám dost jako life brutálních draw. A navíc mám ten castle. A u té Liliany mi přijde, že hrozí nějaká smůla. Dám taplou zemi, určitě chci je bouchnout 3 drop ve třetím kole. Teďka samozřejmě mi dá diskardem. Jako myslím si, že když ten diskard nelízne, teďka dá zemi a pásne, já tam bouchnu NX, tak je v podstatě vyhráno. Já tady proti tomu balíčku jsem teda mockrát nehrál, to je asi nějaký mono black coffers deck. V podstatě proti tomu hrou poprvý, že možný, že hrajou nějaký třeba invoke despery, nebo že mají způsob, jak se to NXu zbavit. Ale overall předpokládám, že to na ně je brutální. Mimochodem další výhoda torče je, že když fakt potřebujete se zbavit toho annexu, tak můžete tím bargainem ho obětovat. Nestává se to až tak často, ale stát se to může. Už se mi to stalo, že už jsem měl fakt hodně resursů a jediný, čeho jsem se bál, je, že mě ten annex dokouše, tak bylo fajn, že ho můžu obětovat. Taky takový jenom malinký plusový bodík pro ten torč. Soupeř je v tenku. Vzhledem k tomu, co jsme viděli, tak jediný, na čím může přemýšlet, jestli tam zahraje Murderous Raida jako 2-3 lifelink, to předpokládám, že není úplně to, na čím by soupeř přemýšlel. Tady tohle mu teoreticky dává dvě many, takže on může použít ten castle tohle kolo, kdyby chtěl, za předpokladu, že má zemi. Uvidíme, co soupeř vykoumá. Fakt úplně přesně nevím, co se tady v těch decích hraje. Myslím si, že Necromancia není legální na tomhle formátu, ne? Nebo myslím si, že kdyby byla, tak bych ten balíček hrál víc a věděl bych o něm, vzhledem tomu, že proti němu hru poprvé, tak předpokládám, že není. Vím, že se to nějak hraje na modernu. To vyšlo v nějakém tom Modern Horizons setu, ne? To by nemělo být legální. Se omlouvám, že nevím takovýhle základní věci. Tak co, kámo? To je velká nevýhoda Magic Onlineu, že... musíte takhle neustále čekat, ty lidi občas třeba double queuejou a nechají vás čekat.
strašně dlouho a když jim teče dobu, tak začnu hrát rychlejš. Je to takový dost sobecký, ale nedá se s tím bohužel nic moc dělat. Tady ten moment už soupeřovi to trvá tak dlouho, že předpokládám, že prostě buď šel pryč, nebo že hraje nějaký jiný mač, že to jako není, že přemýšlí nad nějakou play. Tak co kámo, co vymyslíš? Mimochodem to, jak jsem přemýšlel nad tím discardem, přijde mi, že když vidím třeba hodně hráčů hrát, že v podstatě když berou tu kartu, tak nad tím přemýšlej způsobem, jako kdyby se ta soupeřová ruka potom neměnila, nebo kdyby se nelízaly další karty. Vy fakt, jakoby musí, já vím, že je to těžký, ale musíte nějak brát v potaz soupeřů v balíček a to, co si může potenciálně líznout a na základě toho se snažit vzít tu nejlepší kartu a ne na základě toho, jako kdyby se ta jeho ruka nezměnila. Takže například, kdybych věděl, že si nelízne další discard, tak bylo úplně jakoby obvious, že mám vzít tu Lilianu, ale předpokládám, že on třeba hraje 8 discardů v mainu a já si myslím, že když styknu NX, tak skoro nemůžu prohrát, tak to je třeba možná důvod, proč potenciálně zvážit ten discard. I když kdybych věděl, že prostě se ta jeho ruka nezmění, tak byl celkem jasný, že chci vzít tu Lilianu, protože to, že mi dá jedním tocí, se mi nevadilo, vadilo by mi, kdyby se líznul druhý. Super. Disconnectnu, to je nádhera. No nic, můžeme se zatím bavit asi o tom balíčku, třeba se soupeř vrátí. Tady jsem nemluvil moc o tom Bankbusterovi. Řekl bych, že je to takový standard, že lidi hrajou Bankbustera, dost často hrajou i dvakrát. Já jsem ho popravdě celkem dlouho nehrál, protože si myslím, že lidi úplně neadjust, nejsou, jak se nevím, jak se česky řekne, adjust. Nejsou přizpůsobený tomu, jak ten Red Black vypadá teďka. V těch dřívějších dobách jste prostě hráli 4x Trespassera, 4x Gianta a ten Bankbuster byl super. Za prvý jste měli spoustu bytostí, které ho můžou kreovat, za druhý jste neměli až tolik jakoby late game value, takže to, že si můžete začít za Bankbusterem, bylo fakt super a ta karta v tom balíčku byla jakoby fakt podle mě hodně dobrá. A teďka, jak je tam ten Annex, tak strašně moc her se vám stává, že prostě dáte Annex a najednou máte strašně moc karet na ruce, jo, nestává se vám, že vám dochází karty, které můžete hrát a spíš prohráváte na tempo, protože prostě ztrácíte dva životy za kolo a potřebujete si řízat odpovědi, kterým zabijíte ty soupeřovy třeba bytosti, abyste nějak mitigovali to, že ztrácíte ty dva životy. A Bankbuster je v takových hrách prostě strašný. Protože nejenom, že to není karta, která nějak řeší ten board, ale hlavně vy máte furt karty na ruce, že jo? Lížíte si každý kolo kartu extra a navíc máte v balíčku strašně moc drahých karet, takže fakt jako dost často nemáte čas na to platit dvě many za to, abyste si lízli kartu. Super se vrátil. Samozřejmě, že si lízl další tocíz. Jo, toho jsem se přesně bál. Já jsem si teda líznul tady Fable, takže si myslím, že jsem v pohodě. To byl jeden z důvodů, proč jsem s tím byl jako tak nějak jak takž v pohodě, protože těch akčních karet, který si můžu líznout, je tam fakt celkem dost a ty Liliany jsem se fakt celkem bál. Ono kdyby tu Lilianu nevzal, tak on mi může vzít tady prostě ten torch, zabije mi toho Harvestera, teďka by tu Lilianu plusnul, pak by se začal líst za tím castlem, mohlo by to být potenciálně nepříjemný, jako kdybych asi věděl 100%, že si lízne ten druhý tocís, tak bych vzal ten první, ale přišlo mi to close enough, že jsem to udělal takhle, no. Tak asi zahodím ten Mutavault. On má na ruce jenom Murderous Ridera, takže si myslím, že jsme celkem ahead. Myslím, že si asi všechno nechám. Ty Harvest 3 jsou prostě hrozně dobrý karty. Navíc fungují super s tím otočeným Fablem. Tady to funguje. Jo, takže si to může dělat 2-2, no, prostě mu to zabiju. Je šance, že jsem měl zahodit ten torch a prostě vyměnit tu 2-2 za tu jeho bytost, že je možná lepší, že random karta je lepší než ten goblin, ale myslím si, že spíš ne. Tohle už je prostě 2-2, co je ve hře, dává mi to každý kolo manu, navíc mám ten castle, takže fakt mana je dost valuable. No, je velká šance, že bych si místo torče prostě líznul random zemi, to radši budu mít ve hře toho goblina.
Přijde mi, že je to celkem jasný. No, snad si teďka soupeřem to běkne nějakého Shieldreda. Když se lízne nějaký kolo později, tak už bych měl být v pohodě, protože to budu schopný zabít tím Fablem s tím Harvesterem, i když on mi vlastně ten Fable zabije tím Murderous Riderem, ale i tak. Si myslím, že třeba o dvě kola později už to bude v pohodě, že už budu tak ahead, že porazím Shieldreda, ale kdyby ho dal tohle kolo nebo to příští, tak to může být ještě nepříjemný. Teďka může vypadat tak nějak, že dává smysl, že bych do toho Blood Tokenu zahodil ten Black Leaf Cliff, ale vzhledem tomu, že mám vyřešen ten castle, tak se zemi klidně asi položím. Země jsou ve hře dobrý s tím castlem, prostě radši si začnu lízat castlem, než tady protáčet nějak Blood Token, to pak můžu použít později. Myslím si, že bych měl být dost cajku. Myslím si, že teďka má jedno okno na, já nevím, nějakou damnaci nebo Shieldreda. Damnaci bych pořád asi jako zvládnul, protože mám ten castle, když by to samozřejmě nebylo příjemný. Shieldred by byl hodně nepříjemný. Dost by mě začalo pejnit tady to lízání karet navíc, blbě by se mi do toho útočilo. Že já bych teda stejně mohl asi tady jet za pět a když to blokem, tak mu to rozstřelím. Jako i ten Shieldred by byl asi v pohodě, takže myslím si, že tato hra je in the books. Nevím, jaký jsou jeho big karty, možná hrajou nějaký Grey Merchanty, asi budou hrát takovýto X-ový zabíjení, co přidává životy a podle toho, kolik se zaplatili X. Ale nevím, jaký jsou jeho velký win karty tady s tím Nyctosem. Fakt proti to, s tím deckem nemám moc zkušenosti. Hrál jsem proti tomu decku dost na modernu, kde se hraje že ho, s ringem a tak, ale tady ho úplně neznám. Teďka už tento Toastis asi protočím klidně. Možná musí nejdřív zabít toho Raidera. To asi dává smysl. Samozřejmě potřebuje minus 4, minus 4, takže musí nejdřív zabít Raidera předtím, než prokousnu ten Blood Token. Je sice šance, že má na ruce nějakou dobrou kartu, ale může to být země, radši si líznu prostě svoji kartu. Tak teďka je otázka, jestli si chci lízat ve svém kole. Můžu si z toho líznout nějaký dvojdrop. Možná i discard bych popravdě zahrál. Se si líznu rovnou. Nevýhoda lízat si rovnou je, že soupeř mám jako spoustu discardů, ale on když si lízne discard, tak prostě umře. Takže tady tenhle scénář nehraje roli. To bylo dost v pohodě draw, když je soupeř na dvou. Tři Leiflingos. OK, má nula karet, takže je mrtvej. Si to zahraju a dám F6. Pro ty, co nehrajete Magic Online, F6 znamená, že už neplánujete nic hrát, jenom vás to zastaví v kombatu, kdy můžete kliknout na bytosti, ale jinak to znamená, že úplně pásujete prioritu a už se vás to neptá prostě na žádný step, na žádnou reakci, když soupeř něco hraje. Prostě pásnete, jakoby. Tak, hrajeme proti Monoblacku, samozřejmě znamená spoustu discardů, spoustu zabíjení, jakákoliv grindy karta je dobrá, což znamená, že chci Bankbustera, Annex, určitě Dispery, asi i Liliana bude dobrá, myslím si, že tam dám i Go for the Throat, očekávám nějaký Shield Ready, nebo něco podobného, a určitě to lepší než nějaký tady Torch, Bone Crusher. Heartless Axe jsem neviděl. Je možný, že ho super hraje samozřejmě. Nevím, co tady ten Anoint. Jako čekal bych, že když hraje Monoblack, tak možná ty Slashery bude hrát, ale jako neviděl jsem je, možná prostě hraje spíš nějakou jako hodně kontrolní verzi a nehraje až tolik bytostí. Edict může být dobrý, čekám, že asi bude mít nějaký Planeswalkery. On když ten akt nemá, tak i prostě proti nějakým Lilianám a nevím, pushům a dvojmanovým zabijením ten démon není asi až tak super, tak ho můžu klidně vyndat. Takže v podstatě
Buď chce vyndat dvě zabíjení, anebo chce vyndat jedno zabíjení a démona. Ten problém s tím zabíjením samozřejmě je ten, že on hraje hodně discardů a prostě když nebude mít ruku s bytostma, tak mi může zahodit jiný akční karty a nechat mi ty na ruce zabíjení, které budou mrtví. Možná bych popravdě chtěl tady ty duresy nějaký. Já z těch duresů nechci mít až tak moc. Ale... Jako on mi ukázal jenom Murderous Ridera, no, nevím, jestli bude mít nějaký úplně... A fakt jako nevím, co v tom deku má ten týpek, to. Takhle mi to přijde reasonable. Možná ten Arcanista není až tak dobrý. V podstatě funguje jenom s těma discardama, na druhou stranu to prostě může být dva za jedna karta. A je to takový, že to vypadá nebezpečně, takže je to takový trochu mustkill. Ale je to jako celkem slabý, potenciálně to nemusí dělat taky nic. Asi si tam dám radši ten čtvrtý Durez. No a adjustem podle toho, co uvidíme v druhé hře. To je konceptuálně docela zajímavá ruka. Na jednu stranu on hraje spoustu discardů, takže mulliganovat je fakt špatný. A na druhou stranu, konkrétně proti tomu discardu, tak on mi prostě zahodí tady Harvestra, nezbere mi skoro nic. A na druhou stranu ty mutavaty jsou na něj asi dost jakoby dobrý. Je to v podstatě bytost, která může třeba útočit do Liliany. Obecně to musí tak nějak řešit. Navíc mám deku Invoky, mít hodně zemí není až tak špatný, můžu si jíznout nějaký Fable, Annex. Asi si to nechám. Taky problém s Mulliganem je, že prostě můžu mít absolutně nefunkční ruku a můžu prostě úplně skupnout. Nebo budu mít ruku, která je dost podobná týdle, budu tam mít třeba 4 země, 2 spely a nějak si moc nepomůžu. Obecně, nevím, no, přijde mi, že tady proti deku s discardama nechci moc mulliganovat, chci mít prostě to čistý raw number karet na ruce. Ty hry se asi protáhnou, časem si pak třeba líznu nějaký Fable a bude spíš o to mít reálně ty karty, než o to, jaký jsou. Ale myslím si, že to je dost close, rozhodně bych nikoho nevinil za to, že by tu ruku mulignoval. Já sám si nejsem jistý, je dost možný, že to byla chyba. Jo, tohle je prostě třeba karta, přesně proti který a je dobrý tu ruku nechat. Oh, jsem rád, že mi nezahodil toho Harvestra, to v podstatě je víceméně dva za jedna, protože mám na ruce země, které nic moc nedělají a jednu z nich budu moc proměnit v jinou kartu. Takže jsem v podstatě zahrál za dvě many 3-2, co lízne. Jako Harvester je fakt hodně brutální karta. Myslím si, že se lidi třeba ani nevědomují, jak strašně moc. Jakože je to fakt hodně silný. Jsem viděl dokonce nějaký verze, to hrál jenom třikrát, nebo lidi, že to třeba odsideovávají. No, jako já na to nešahám, jako neodsidovávám to nikdy. Chvíle jsem třeba odsidoval jednoho on draw proti Fénixovi a tak, a teďka už to prostě neodsidovávám nikdy. Tím útočí. No jako když to bloknu, tak v podstatě asi v tom kole nic moc jiného neudělá, i když on to teda popravdě může tady použít dvě many z toho a pak ještě může mít třeba discard za manu. Na druhou stranu to, že dělá ten útok, znamená, že asi jako moc jinou nějakou play nemá. A jako kdyby to byla pravda, tak on to může nechat doma a může, tenhle ten trade může udělat vždycky. Z toho důvodu mu to asi bloknu. Je možný, že udělal třeba jenom chybu, že si myslí, že mu to nebloknu a fakt mu to zhorší to kolo. Okay. Slasher by na něj měl být brutální, pokud nemá Anoint, tak to bude minimálně 2 za 1. Tady ta karta taky v začátku jsem si říkal, jo, to je celkem jako asi dobrý. Hrál jsem třeba dvě, tři kopie. Teďka si o tom myslím, že to je úplně brutální, že auto include hráč 4. Prostě když to zahrajete ve třetím, tak je to pro soupeře dost často úplně šílený problém, že do toho bude musí dát zabíjení a pak jako další časem, protože se to za pár kol vrátí. A blbě se to blokuje, když to nevyřeší, tak mu to dá za 11 damage. Jako je to fakt dobrý. Protože nás nechal untapnout, takže i když má Anoint, tak potenciálně si tu bytost můžu zabít. Co já tady budu dělat? Asi
si začnu tím, že zahodím Verge. Nechám si krypto, abych měl dvě červený. Tak chci teďka jet Mutavaltem. Asi jo. Já sice vím, že má ten field, ale tak aspoň ho přinutím to použít. Pak třeba bude moct útočit ten další, nebo má třeba nějakou jinou play a aspoň mu to sebere money. Jako dost fladím. Super, vypadá, že nic moc nemá. Tak co jako má na té ruce, že nic nehraje. Možná tady to kolo prostě udělá field plus push. Tady vidíte ten problém s tím, že jsem nechal v tom deku dost těch zabíjení. Kdybych měl místo toho prostě třeba toho démona. Tak by to bylo lepší. Na druhou stranu, já vždycky si, když jdu proti takovýmhle nějakým midrangeům a odsaduju až fakt hodně to zabíjení, si říkám, že pojedu pure grind, tak skoro tam pak prostě bouchne nějakou bytost, obzvlášť po sideu, dost často třeba tady tyhle deky mají prostě nějaký bytosti v sideu právě přesně kvůli tomu, že očekávají, že odsajdujete hodně zabíjení a pak na to prostě prohrajete. Ale je dost možný, že to byla chyba. Taky jsem možná neměl měnit toho Harvestra, teď bych mu mohl spušovat tu bytost a ten Harvester mohl útočit celou dobu. OK, zajímavá karta. Našli jsme cíl. Samozřejmě si nechávám radši ten akt, bojím se nějakého Shielded a hello there. Relativně zajímavý kolo. Já vám můžu dát Harvestera, můžu zatočit za dva Mutavaltem a můžu tím Harvesterem tu Blood Cryptu prožrat ve svém kole, protože mám deku 4 toho cíze 4 Duresy. Problém trochu je, že když si z toho Battle Cannu líznu nějakou akční kartu a pak dostanu jeho discardem, tak je to jako awkward, že jsem to odpálil ve svém kole. Na druhou stranu myslím si, že ten argument s těma čtyřma tocízema a čtyřma duresama je dostatečně silný na to, že bych to asi měl udělat. Tak je tam šance, jestli říznu třeba Castle a nebo Blackleaf Cliffu, kterou bych chtěl asi dát do hry. No, takže to odpálím teď, ale jsou tam argumenty, proč to neudělat hnedka. S tou Buckley Cliffou to může vypadat, že to není až tak důležitý, ale nezapomeňte, mám v deku 4 Anexy a 2 Invoke Despairy. S obouma je to dost dobrý, že jsem to zahrál. A Anexem ne ani tak kvůli tomu, že můžu dát do hry tuše 6, ale můžu pak prostě třeba zahrát 3 drop a akt v jednom kole. A když si začnu lízat hodně karet navíc, tak prostě chci mít co nejvíc zemí. A no, můžu si říct ten Invoke. OK. Jo, tak by to s tím má celkem dost, to asi vypadá, že jsem celkem rád, že jsem nasadoval tak, jak jsem nasadoval. Myslím si, že ty dva puše jsou tak akorát, to třeba nehytne toho Overlorda. Okay. Jako Invoke Despair. Teďka nebyl jako ani až tak dobrý, že ono to může obětovat tu Nightmare, ta je proti tomu docela dobrá, to je taková docela funny interakce. Co ještě pak skrajne, já přijdu o to jedno draw. Tady tu zemi už asi nechci, můžu si líznout Fable, takže mít kartu na ruce může být valuable. Je otázka, jestli teďka chci dát ak do toho Etherborna a nějak tady tlačit. Nebo si ten akci nechat. Já vzhledem tomu, že toho Overlorda tam takhle jako zahrál na prázdno, když už je na 4 zemích, tak si říkám, že mám možná na ruce dalšího a budu na to ten akt potřebovat. Celkově mi přijde, že těch hodně silných bytostí, na který ten akt budu potřebovat, tam má celkem dost. Už tady vidíme Kaletase, předpokládám, že tam bude mít toho Shieldreda, ty Overlord hraje asi 4. Navíc se ta hra se může, i když mu to zabiju a nebude mít další tu nějakou bytost, tak může mít nějaký zabíjení asi a ta hra se protáhne a pak mu ten Overlord přijde do hry a budu ten Axe stejně potřebovat. Overall si myslím, že je lepší počkat. Možná se měl zautočit, abych tady fosnul ten trade, je fakt velká šance, že by to vyměnil a pak bych mu začít s tím Mutavaltem. Já jsem se trochu bál toho, že to nechá dát do sebe a pere naspátek.
takovém případě ta damage race úplně nevychází, na druhou stranu pak bych zase mohl chytat zpátky na 5 za 5, jako bylo asi lepší útočit, no, opravdu, ale myslím si, že je to dost minor. Soupeř už je na 12 minutách, vzhledem tomu, že byl předtím pryč, takže jestli se ta hra protáhne, tak možná můžu vytajmovat, což asi není úplně to, co byste na videu chtěli vidět, ale já beru každou výhru. OK, vzhledem tomu, že takhle hraje Tocis, tak by bylo samozřejmě lepší ten akt zahrát v mém kole, už by měl opět životů míň. Na druhou stranu i tak jsem s tím exchangem dost spokojený, tady jsem mu dal 2 za 1, nezahodí mi nic. To byl možná argument, proč to zabít další, protože předpokládám, že těch discardů mám v deku celkem dost a byla relativně vysoká šance, že ho zahraje. A možná to byl takový jako celkem dobrý tiebreaker, že i tak jsem si myslel, že to je celkem close a to, že mi může dát discardem a pak ten akt stejně budu muset zahrát, byl možná důvod, proč ten akt zahraje synkole. Já si teda stejně myslím, že tady ta hra úplně ji nevyhraju na to, že ho nějak jako přetlačím, že stejně ho budu muset nějak jako přegrandit prostě silnějšíma kartama. Že si říznu prostě invoke nebo teďka annex, jinak jsem asi celkem high a takže si myslím, že ta moje play byla v pohodě. Spíš se snažím tak nějak vysvětlovat moje myšlenkové pochody, rozhodně nejsem nějaký savant, který by v každém spotu věděl, co je správně. Jenom se vám tak nějak snažím říct, jakým způsobem nad tím přemýšlím a proč se rozhodu tak, jak se rozhodu, ale rozhodně to neberte to, že jsem to z nějakých důvodů udělal, že to musí být nutně správně, navíc si dost často třeba neuvědomuji nějaký faktory, které to můžou ovlivnit. No, teďka už jsem celkem dost high, myslím si, že asi to budu muset zkusit double blocknout a doufat, že nemá zabíjení, což on skoro určitě bude mít, ale jako co mám tady dělat, no. Rozhodně, i když si myslím, že už jsem fakt jako hodně v high, nebudu skupovat, každá vteřinka, kterou mu seberu, dobrá. Navíc pořád mám ještě jako šanci, je možný, že nemá spot removal, pak to není až tak strašný. Pořád mám nějaký docela dobrý top decky, teďka uvidím potenciálně až 3 karty, když si říznu třeba další špatnou kartu, tak můžu obě dvě zahodit a můžu mít nějaký jako running, fakt dobrý draw s nějakýma annexama, invokama, nebo si říznu třeba shieldreda, na kterýho pak nebude mít zabíjení, když ho třeba použije tady na ten double block. Jako nemyslím si, že mám ještě, že mám momentálně 0%, ale úplně si v téhle hře nevěřím, no. Tady to je fakt jako dost silný. Obzvlášť na můj balíček, nemám až tolik zabíjení, který zabijou pětimanovou bytost, navíc je to prostě vždycky 2 za 1. Kalibrk, to je trochu blbý, když double blocknu, tak si udělá 2 tokeny. Jsem vlastně věděl, že se stane, když se ho vrátil. Popravdě ani mi neukázal až tolik spilů, který bych jako nutně potřeboval zahazovat duresama, takže je možná lepší mít na další hru prostě víc zabíjení místo těch duresů. Láska, jestli to vůbec si double blockovat, tak já si asi myslím, že ne, spíš. Si pak udělat 2 zombie. Na druhou stranu ty 2 zombie pořád ještě můžu asi porazit, tohle úplně neporazím. A když to vyměním a líznu si a zabíjení, tak zabiju toho Kalitase. On pak má 2 dvojky a je to Borna, ještě to jako je nějakým způsobem manageable. No asi to vyměním. Trochu problém s tím, když přijdu o tu mutavaltu, je i to, že když zahodím tu Blightstepu, tak potom nemám 5 man na to, abych dal do hry démona, nebo abych zahrál invoke. Teoreticky si teda můžu dát manu tady přes ten treasure, ale to taky není úplně dobrý. Ale tak si myslím, že je lepší to double blocknout. Kalitas, proti tomu za celou dobu, co testuju na LOL hrou asi poprvý. Takový blast from the past. Tady je ten Dures, kdyby to byl Fatal Push, to by byla trochu jiná písnička. Jo. Nádhera. No nic, dám zemi a pásnu. Momentálně jsem v podstatě v módu timování, ještě pořád existuje nějaká malá šance, že tady s Takenumi hitnu třeba Shieldreda a pak si líznu zabíjení. A ještě nějak jako se teoreticky dostanu zpátky, ale už to bude fakt těžký. Jemu za dvě kola přijde do hry ten Overlord ještě ke všemu. Takže už to úplně nevidím. Mimochodem neviděli jsme Heartless Act.
A během dvou her, celkem dlouhý, takže předpokládám, že soupeř asi nehraje. Takže obzvlášť na play, tam toho démona skoro určitě dám. On ani neukázal až tolik zabíjení, má puše, ale k tomu dost často bude potřeba Field of Ruin, nemá až tolik způsobu, jak ho aktivovat, aby mohl zabít větší bytost. A hraje fakt hodně bytostí a discardu. Takže na toho démona jako až tolik odpovědí nemá. If non-token, no asi tady prostě si vyměním. No a jak vidíte, i kdybych tam předtím zahrál ten Heartless Act, tak to, že bych mu dal za pět, nehrálo víceméně žádnou roli. Takže to bylo celkem jedno. Taky další důvod, proč mimochodem neskupovat v hrách, kdy jste si skoro jistý, že prohrajete. A je to, že když prostě, že můžete vidět víc karet ze soupeřova balíčku. Což je taky valuable sometimes. Slasher mimochodem nic moc proti Kalitasovi. Soupeř už je na 8 minutách. Myslíte, že ho stáhnu aspoň na 6? Asi úplně ne, na 7 bych to mohl zvládnout. To si asi hrát úplně nebudu. Jestli mám zabíjení, jako stejně může dát v reakci. Takže bych si zbytečně dal za dva. Vypadá to, že bych jedno kolo ještě teoreticky mohl přežít. Soupeřovi to tiká, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Trigger Shield Reda, pak bude ještě Trigger Overlorda, ještě možná se zatapuje do hajvu. Musí kliknout na útok, myslím si, že pod 7 ho dostanem. Jako 7 už je takový počet, že obzvlášť takovýhle matchupu není to úplně jednoduchý to stihnout dost často. Samozřejmě, když máte nějaký trochu stumble a prostě vám dá shield redem, tak vás samozřejmě zabije. Ale je to jako celkem znát. Navíc, když ty lidi mají málo času, tak jsou dost často pod tlakem, začnou to hrát hůř. Popravdě trochu škoda, že neexistuje takovýhle clock v reálném Magicu. Ono by to asi bylo nějak uskutečnitelný. V šachách to existuje, že tam jako klikáte na něco, ale vzhledem tomu, jak Magic funguje, máte tam milion stolů, dost často si ty lidi mačkají. No, nemyslím si, že by to úplně fungovalo dobře, možná v nějakých high level turnajích, jako jsou Worlds, by to tam nějakým způsobem mohlo existovat. Ale vzhledem tomu, jak často se nějak předává priorita a dost často je to jako takový nejasný, no nevím, jestli by to úplně dobře fungovalo, ale rozhodně je fajn, že na tom online je to tak nějak jako fair, že když ten soupeř tráví až moc času těma playema, tak prostě prohraje. Meathook Massacre. To mi je dobrý vědět. Soupeř už je na 6. To asi dám tou cizou. Já se omlouvám, jestli díváte na video, já to soupeře tajmuju, ale pořád mi jde o nějaký peníze. Navíc, jak jsem říkal, jsou tam i důvody, proč reálně hraju. Například jsem tady viděl ten Meathook Massacre navíc, tím, že jsem to neskupnul rovnou. Stalo se mi za poslední 2 měsíce dvakrát, že mě soupeř zabil přesně, když měl 0,01 vteřin na kloku. Jsem myslel, že rozmátím klávesnici. Tak, Slashera jsme neviděli. Viděli jsme Kalitase, Shield Reda, viděli jsme Gifted Eaterborna. Neviděl jsem až tak dobrých cílů pro Durez. Takže to zkusím asi takhle. Uzáš na play, je to takový jo, proaktivní prostě game plan.
Ještě teoreticky bych mohl zvážit tady ty dvě karty. Má něco na toho Gianta? Nic moc jsem neviděl, takže je to v podstatě takový buď jako dostřelení něčeho, nebo třeba zabití Liliany, nebo prostě bytost, kterou tam můžete bouchnout on play ve třetím kole. Může to zabít tu jedna jedničku, co se pumpuje vlastně. Ta hrsa nefunguje úplně dobře proti tomu Overlordovi, protože to necíluje. Takže to asi není úplně dobrý. Takže je to v podstatě Durez versus Giant. Nejsem si jistý, zkusím toho Janta, možná je to chyba. On jim ukázal třeba Murderous Raidera, že i to jeho zabíjení může být bytost fakt těch jako spellů, tam nemá až tak moc, navíc když si můžou protáhnout, jste v top deck modu. To pak ten discard je fakt špatný. I když ten Jhan si nemyslím, že nějak skvělý na ně, logicky nemá cíl, tak i tak prostě on play tam bouchnout za 3 na 4 trojku. Není tak hrozný. Navíc si myslím, že jakoby i vzhledem tomu, že cílu nemá až tak moc, tak bude fakt jako hodně scénářů, kdy to stejně bude 2 za 1 a mít prostě kartu, co je 2 za 1 v takovém matchupu je super, takže si myslím, že to asi dává smysl. Co já mu tady vezmu? Můžu mu vzít ten Withering Torment, protože to je odpověď na ten Annex, který když prostě neodpoví, tak v podstatě prohraje. No, to asi udělám prostě. Myslím si, že tahle karta je moc dobrá, stojí to moc mana, ještě to, že ztratíte 2 životy je fakt reálný kost, ale i tak si myslím, že v této hře to dává smysl to vzít. Já stejně tam možná dám Slashera ve třetím kole, protože nebudu chtít dostat Lilianou. Uvidíme, jak se ta hra vyvine, jestli teďka zahraje Overlorda, tam asi bouchnu Slashera. Ono je, kdybych teda zahrál ten Annex a pak dostal Lilianou, tak to není nějak hrozný. Ale myslím si, že to je horší spot, než když tam prostě bouchnu Slashera. To bude v podstatě jakoby v háji, co s tím jako bude dělat. Toho Slashera prostě musí odpovědět, on mi neukázal žádnou dobrou odpověď na něj moc. Myslím si, že je to prostě brutální a ten Annex tam můžu bouchnout příští kolo. Zbytečně by to bylo takový awkward, to by mi tu Lilianu zabil toho Harvestera, já bych sice lízal karty navíc Annexem a asi bych tu Lilianu nějak časem vyřešil, ale ta hra by se víc jako protáhla. A mohlo by se to nějak pokazit, takhle mi přijde, že ho dostávám fakt do dost prekérní situace, kdy on bude dost blbě řešit ten board a ten Annex prostě v klidku může zahrát příští kolo, vypadá to, že ani nemá zemi. Neviděl jsem jí. Nemá zemi prostě. Tak tomu přeju hodně štěstí. Tady vidíte power toho Slashera, že ho prostě bouchnete ve třetím na play a soupeř je v hrozně moc situacích v háji. Samozřejmě, teďka soupeř je mana skrut, ale i tak. A to myslím dost reprezentuje sílu té karty. Soupeř půjde na 6 po tomhle útoku. A dále to musí řešit. To je na tom to nejlepší, že ona na to nemá odpověď tu jedno kolo, ale tím to nekončí, ono je to v té hře dál, on to musí řešit dál, jinak prostě fakt chcípne. Omlouvám, že jsem použil slovo chcípnout. Ale slyšel jsem od pár lidí, že působím tak jako arrogantně a že mluvím trochu sprostě a tak. Takový prostě já jsem, je to moje, nechci říct charakteristika nebo něco, ale prostě this is how I roll, pokud se vám to nelíbí, jak se omlouvám, ale v podstatě, kdybych nebyl takovýhle, tak bych nebyl autentický, nebyl bych to já a vlastně bych ani nedokázal být sebevědomý a nějak tady něco kontinuálně říkat. Takže doufám, že že mi odpustíte a zvládnete to. Na druhou stranu si myslím, že některým lidem se to líbí, že takhle jako mluvím, že nejsem až tak moc nějak seriózní, jak v nějakých zprávách nebo tak, že je to takový prostě takový kamarádský video. Slasher se vrátí. Nevím, jestli mám hrát potenciálně kolem nějaký damnačky. Asi si myslím, že jsem dostatečně ahead na to, že bych mohl. Protože on kdykoliv se do něčeho zatapuje, tak já to prostě můžu otočit a tady toho vysaje za dva. Asi to nechci úplně riskovat, že mi něčím takovým dá. Je asi lepší se líznout předtím toho cizí, máte víc informací o tom, co chcete vzít.
Vypadá to, že nemá v podstatě nic. Může si jíznout Nyctos, pak může zahrát nějakého toho merchanta. V případě, že se to stane, tak bych asi chtěl, aby neměl ten push. Ten push je asi nejlepší, protože to řeší toho démona, že jo. Takže prostě vezmu push. Tak co tam máš, kámo? OK. Znamená, že je mrtvej. Nice. Jako to, že ten Annex jakoby je kombo sám o sobě a je fakt hustý, že vlastně to spolupracuje s démonama a zároveň to démona dělá. První výhra je tam, to jsem si trochu oddech, vždycky když já natáčím video a mám první kolo prohru, tak si říkám, no teďka když prohrou ještě jednou, tak to video bude fakt hrozný, lidi se asi nechtějí dívat na to jenom jak já prohrávám. Teďka když už mám 1-0, tak si říkám, ale to už bude v pohodě, to už nebude úplná ostuda. Tak rád bych si zahrál proti nějakému třeba Fénixovi nebo tak. Nejenom abych vám to ukázal, jakým způsobem ten matchup hraju, ale i pro mě je to dobrý trénink, protože očekávám, že proti tomu deku budu hrát hodně. Tady tohle se stává relativně často, že máte Haunted Reach a s dvouma zeměma a máte toho Cease a dvojdrop, tak nějak přemýšlíte, jak to udělat. Já i tak, i když si nelíznu další země, tak můžu dát druhý kolo další toho Cease. A navíc, když si líznu to příští kolo země, tak je to fakt hodně lepší, že jsem ten toho Cease dal. A může dát nějaký deck, na který to bude fakt důležité, že jsem tento Cease teďka zahrál, takže to jako zahraju, ale samozřejmě v závislosti na tom, co hraje, tak mohlo být lepší možná hrát dát ten Ridge. O, hraju proti Boros Tokenům, proti tomu už jsem dlouho nehrál. Má celkem dost zabíjení a ten Skrelf může být potenciálně dost nepříjemný. Se mi to prostě bude blbě řešit. No, myslím si, že to mezi Skrelvem a Overlordem. Říkáte si, proč nad tím přemýšlíš, stejně pak tím toho Cease může vzít to druhý. To je sice pravda, ale on v tom dalším draw si může líznout třeba Fable a pak budu chtít vzít ten Fable a už pak bude hrát roli, jestli jsem vzal ten Hive nebo toho Overlorda. Pořád bych měl řešit to, co je reálně lepší, protože si může líznout kartu, která je ještě silnější, pak to budu muset vzít tím druhým toho Cease a vzal jsem prostě slabší kartu. No, myslím si, že ten Hive mi asi vadí víc. Nejsem si tím úplně jistý. Třeba máme prostě bude zabíjet ty moje bytosti, už teďka má prostě Sunfall, Torch, March. Tady tomu bude dělat spoustu tokenů. Asi jo. Nature. A jestli má jenom dvě země, třeba na toho Overroda a nebude mít země. Nebo si prostě pak lízne dalšího stejně. Přijde mi, že když má dvě země, tak mu radši asi vezmu tohle. Líznu jsem si tu zemi, takže asi radši zahraju dvojdrop. Já jsem v té situaci, kdy jsem ten Ridge s Volendrem byl celkem hodněkrát. A jsem si říkal, no a to v podstatě jsem to porovnal. Je to podobné, jako když jsem předtím mluvil o tom discardu. Nemůžete to brát, takže vám ta ruka zůstane stejná. Musíte brát v potaz i to, že máte nějakou procentuální šanci na to, jestli říznete zemi. Takže neporovnáváte to, jestli zahrajete toho Cease nebo Harvestra. Porovnáváte to, jestli zahrajete a toho Cease plus Harvester třeba ve 40% případů versus to, že zahrajete Harvester ve 100% případů. 100%. 100% případů a v takovém případu už to zní jako, že je celkem jasný, že chcete zahrát tento cíl, že jo. Tak. Dám prostě tou sizeou. Vidíme, co si soupeř dolíznu. OK. Vezmu mu toho Overlorda, to je prostě nejsilnější karta, je to v podstatě 3 za 1. Celkem fajn, že do těch Blood Tokenů může zahazovat i torče, co některý nic moc nedělají. Jak tady vidíte přesně ten problém, o kterém jsem mluvil, když jsem mluvil o tom balíčku, že prostě hrajete nějaký matchup, kde ty torče třeba nejsou až tak dobrý a je to prostě takový awkward, no.
Nevím, no, možná by tam měl být ten démon za 4 místo jednoho. Těžko říct. Teďka bych tam prostě bouchnul toho démona, bylo by to celkem dost v pohodě. Ještě zahodím torč, než se mi můžu slíznout nějaký dobrý 3 drop. Teďka už asi zahodím tu zemi. Přes mutavaltu, můžu si jíznout dalšího harvestra. Tudes, tím mu asi klidně dám. Vezmu ten march, to je odpověď na ten mutavalt. A Sunfall mu ještě chybí nějaký země, navíc on možná bude chtít použít ten Sokenzan na udělání těch dvou tokenů, v takovém případě bude potřebovat další zemi. No, přijde mi, že ho teďka můžu začít kousat tím Mutavaltem, ale nejsem si jistý, protože ten Sunfall může být jako dva za jedna. Těžko říct, když to, že si udělá třeba nějakou jedna jedničku, asi nehraje nějakou moc extra roli. Já si myslím, že ten Sokensan bude chtít skoro určitě použít na ty tokeny, že nebude chtít přijít o tu value, takže mu můžu dát tím torčem, pak bude potřeba další zemi, navíc to pak neodpovídá to ten Mutavalt. Přijde mi, že to je asi lepší. Pum, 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 pum. Je možné, že bych místo toho třetího torče měl hrát toho Arkanistu. Jak jsem zmiňoval, je to taková karta, která prostě řeší tady ten problém, že to tak nějak víceméně dobrý na všechno. Na druhou stranu bych katoval One Drop, abych tam dával Arkanistu, to nevím, jestli úplně dobrý. Otázka, jestli musí tady zabíjet jedna jedničku. Je to lepší si to nechat, když dostanu Fablem, ale jako už jsem na 14, to může vypadat jako jeden damage, jenomže já to pak nezabiju zase další kolo a pak další a pak to bude budou 3 damage a pak mu to asi jako budu chtít zabíjet stejně. Navíc životy budou dobrý, když si říznu Annex. Nevím no. Myslím si, že je to celkem close, jestli tam teďka bouchne Fable, tak si budu připadat dost hloupě. Och, tak tohle mě vůbec nenapadlo, jestli může stát. Tak to je fakt crazy. On by to asi zahrál stejně a já bych mu nad tím torčem a neměl by teďka ve hře Overlorda. Já jsem myslel, že hraju proti jinému balíčku, nebo prostě vůbec mi nenapadlo, že se tady to může stát. No, to bylo strašný. Jako to, že mi dá kreativitu, mě vůbec nenapadlo. OK. Otázka je, jestli na něj chci Anger. Má docela dost způsobů, jak si udělat hodně tokenů. Myslím si, že to možná bude lepší, než nějaký random mass spot removal. Nevím, jestli úplně chci Lilianu, na druhou stranu jsem na play, je to taky celkem grindy matchup, jemu se to bude blbě řešit, má hodně zabíjení. I přesto, že hraje dost tokenů, tak si pořád myslím, že to asi může být v pohodě. No. To může odpovědět toho velkého pašíka. Nějaký spotřeboval. Asi stejně budu potřebovat kvůli té kreativitě. Že bych to zkusil takhle.
Je to takový, že si nemyslím, že ty zabíječky na ně nejsou až tak dobrý a jsou na play. Takže bych možná měl chtít toho slashera. Na druhou stranu, on má dost exile efektu a myslím si, že jako potřebuje nějaký ten spotřeboval, když prostě hraje kreativitu. Trainger bude asi střední. Ona si bude hrát ten Fountain Port, což je ta země, co dělá tokeny. Trochu se bojím toho, že bude mít na ruce Anger, on si udělá na konci kola token. A pak nebudu mít spot removal. No a kde mi to asi přijde v cajku? Střední ruka, ale good enough. Nemám discard, což je samozřejmě nepříjemný. Ale myslím si, že na play 4 země přispěly, prostě musím nechat. Navíc mám castle. To je fakt strašný ta minulá hra, jo. Jakože kdybych mu tam prostě dal tím torčem, on by přišel o tu kreativitu, přišel by o ten token. No, měl jsem fakt hodně life draw, který by byly brutální v tom spotu. Myslím si, že bych byl dost ahead. A aspoň jsem se něco poučil. Jako fakt mi to vůbec absolutně nenapadlo, že můžu dostat kreativitou. Říkal jsem si, že prostě hraje nějaký Boros midrange. Vůbec to ani jako nekroslo my mind. Rád bych si řízl buď Fable a nebo Annex, to si budeme povídat. Tady je ta země, o které jsem mluvil, tu samozřejmě vidím nerad. Ne, proč fladím? Samozřejmě jsem tam mluvil o tom, jestli chci ten třetí torč nebo toho slashera. Teďka tam bouchnout slashera místo mít na ruce torč by byl samozřejmě úplně enormní rozdíl. Takže to je potenciálně něco, kde jsem možná udělal chybu. Samozřejmě je těžký vždycky hodnotit. Teďka mám možnost mezi tím začít střízet karty nebo tam bouchnout démona. Trochu problém s tím démonem je, že on těch zabíjení má asi docela dost, i když jako vlastně kromě Gedlostu nevím, jestli bude mít až tolik odpovědí na démona. A můj problém je trochu v tom, že když začnu hrát takovou tu grindy hru, tak já si sice budu lízat karty navíc, on si je bude taky lízat, jenomže on pak bude over the top tím, že prostě bude mít hodně tokenů a prostě tam bouchne kreativitu a v té hře mě porazí, takže si myslím, že bych měl začít tlačit. Takže tam bouchnu toho démona, ale nejsem si tím jistý. Si nemyslím si, že proti němu úplně vyhraju tu grindy hru. On tady má Fountain Port, tady to mobilizuje rakety karet a má tam prostě over the top win kartu v podobě kreativity. Že pak prostě, když dá do hry tři overlordy, tak je asi celkem jedno, kolik jsem slíznul karet navíc. Hello there. Trošku problém je v tom, že když zahraju Shieldreda, tak mi může dát Sunfallem. Jestli mi to teďka zabije, tak samozřejmě toho tam Shieldreda tam asi bouchnu. Okay. No, v podstatě ze stejného důvodu, jako jsem říkal, milý kolo. Snad nemá další Gedlost. To bych mohl tam takhle pěkně poslal toho Shieldreda. Ne! No tak vzhledem tomu, že měl přesně dva Gedlosty, tak kdyby zahrál Annex, tak by to bylo asi dost lepší, když on tím Gedlostem může zabít ten Annex. Tak je otázka, možná jsem díky tomu si ten Annex ochránil, můžu se na to dívat tímhle způsobem. Ale rozhodně to nedopadlo úplně tak, jak jsem si představoval. Místo abych měl dvě brutální bytosti, tak mi obě umřely. Opět podobný scénář. Myslím si, že radši zahraju 6-6.
Myslím si, že musím tlačit za prvý, za druhý on má ve hře ty dva goblin tokeny, který chci tou 6-6 blokovat. No. Ale jako myslím si, že jsem dost behind, že asi nevyhraju. Jo, mi takhle zabijou Boros tokeny, jo. Už to asi nebude úplně jako skvělý matchup, jo, tady týpek má ještě Leylineu. To je taková karta, kterou když má v úvodní ruce, tak nemůžu v podstatě vyhrát. Blokuje mi to invoke a všechny ty discardy. A těch map tokenů mám tolik, že použiju ten bargain, abych měl prostě scry navíc. Dures už asi úplně nevyužiju. Obětovává to do Phantom Portu, to by ještě nebylo tak hrozný. Och. Ej, Ganjo. Si vždycky říkám, když si takhle rozjede tím toky, nějakou malou bytostí do mý velký, tak si říkám, tyjo, co to jako je, a pak dostanete Ej, Ganjem. To, že on měl veře ten Fountain Port, znamená, že si myslím, že to byl snap block, že fakt v hodně případech on to prostě dělá kvůli tomu, že si dá free treasure a chce to stejně obětovat, takže si nemyslím, že to byla chyba, že jsem bloknul, ale samozřejmě nejsem nadšený, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Ví, že všechny moje winkarty už jsou v podstatě v háji. Mám tam ještě 3 anexy a jednoho shieldreda. Ale takovýma těma malejma mrchama tohle to asi neporazím. Potřebuji něco prostě fakt velkýho, co jde over the top. Ani invoke si nemyslím, že mě úplně spasí. Na druhou stranu anex by mohl jako další velká bytost by teoreticky mohla jako pořád ještě stačit. A lížu si hodně karet, navíc uvidím další karty přes ty map tokeny. Ještě si nemyslím, že jsem úplně out of it, ale úplně si nevěřím, no, navíc si má kreativitu. Overlord, No. Líznu. Mu dám stompem. No a v podstatě si musím z anexu líznout Heartless Act nebo Go for the Throat. A jinak jsem prohrál. Můžu... No jako myslím si, že když mi tady tím ještě jednou projede, tak prostě nemůžu vyhrát. Jako já můžu prostě zahrát Janta a dát na něj tady counter z ten map token, ale to si nemyslím, že něco řeší. A myslím si, že si fakt musím líznout teďka ten Act nebo Go for the Throat, takže prostě pásnu s tím, že doufám, že se ho líznou, a když ne, tak skupnu. Yes, ok. Týpek mě celkem vykouřil. A jako celkem zajímavý deck. Rozhodně jsem byl impressed. Bylo to celkem cool. Já jsem chvíli zkoušel něco podobného. To byla verze, co hrála nějaký carrot cakey a tak. Myslím si, že soupeř to měl celkem vytuněný. Ale jako určitě zajímavý deck. Problém tohohle decku je samozřejmě to, že proti některým deckům to v podstatě nemůže vyhrát. Když hrajete proti Lotus Fieldu, tak máte Autolus, nemáte proti tomu skoro nic. Oni hrajou možná v sideu takový ten enchantment bílej za 2 many, že můžete zahrát jenom jeden spell za kolo, ale na to ten Lotus Field má prostě strašně moc odpovědí, ať už je to Bossage, Otavara, ten 3-manový charm. No v podstatě proti tomu decku nemůžete skoro vyhrát a nějaký blue white control je to taky strašný. Třeba oni jdou prostě over the top, mají country na ty vaše důležité karty. Fireville je taky brutální a pak vám dají prostě Teferim a vy si nemůžete nic moc dělat. Takže jako nemyslím si, že ten deck je dobrý, protože overall v tím metagame asi nebudete mít až tak vysokou win percentage, protože některé decky prostě nemůžete skoro porazit. Ale na nějaký takovýhle pomalejší decky, jako je ten můj, je ten deck asi dost v pohodě a určitě to vypadalo dost zábavně, takže rozhodně doporučuji, jestli hrajete Magic prostě pro zábavu, si s něčím takovým zahrát. Tak, teďka dost klíčový match, protože nechci odejít z videa s tím, že jsem měl záporný score. Takže jdeme na to.
Na Play 2 to The Fable je samozřejmě brutální, takže... Hrajem proti Fénixovi, to jsem vlastně popravdě docela rád. Tady to si myslím, že je mezi Prankstrem a Treasure Cruiseou. Ta hra se stejně asi protáhne natolik, že on at some point na tu Cruisu bude mít, i když mu vezmu toho Prankstra a hlavně nechci dostat do toho Cruisou, to je prostě 3 za 1. Takže vezmu tu Cruisu, ono je to asi celkem jedno, protože tím dalším toho season asi stejně budu brát toho Prankstra, ale kdyby... no, může se to třeba nějak změnit. A myslím si, že prostě Cruise je silnější karta. Můžete teďka líznout třeba Spell Pierce. A pak by bylo lepší, že jsem vzal tu Cruise, nebo já si aspoň myslím, že to tak je. Ledger Shredder. Mladší vezmu toho Prankstra. Shredder je taková karta, která vám aktivuje hodně karet, který by jinak nebyly až tak dobrý. Prostě spotřeboval, jako jsou puše a tak, navíc si myslím, že je velká šance, že ho ve druhém kole nezahraje, to se teda nestalo. Ale tak si stojím za tou svojí playí. Myslím si, že tady tomu prostě nabíjí celý jeho deck. Navíc je šance, že v tom Pranksterovi třeba hitne dalšího Prankstera, pak si semele dva Fénixe, nabíjí mu to Cruise, může v tom hitnout Cruise, myslím, že je to daleko nebezpečnější karta. Ale jako samozřejmě tohle je trochu nepříjemný. Snad nehitne Fénixe. Och. Ne. Chtělo by to si říznout puš teďka, aby nebylo vůbec zlý. Já si myslím, že už je fakt jako celkem velká šance, že on dá do hry příští kolo Fénixe. S tím talentem není až tak těžký ty karty chainovat. No a v takovém případě to, že zahraju Slashera, nic moc extra neřeší, protože on prostě může toho Fénixe nechat doma, když se ho bude bát. Takže radši asi zahraju Fable. Díky tomu budu mít větší šanci a hitnout Torch. Nebo prostě třeba Démona. Nebo push aspoň na toho Shredra. Ten Slasher je hlavně brutální, prostě když ho bouchnete ve třetím kole. Ale později v těch hrách jako až to až tak dobrý není. A myslím si, že teďka dávalo smysl zahrát ten Fable, navíc byl soupeř zatapovaný a většinou hrajou 3 Spell Pierce, takže to bylo potenciálně dobrý okno ten Fable tam zahrát. Je možný, že teďka má prostě na ruce Spell Pierce a jsem fakt rád, že už jsem ten Fable dal do hry. Vzhledem tomu, jak to dopadlo, tak kdyby zahrál toho Slashera, tak by to asi bylo lepší. Protože vypadá to, že soupeř nemá žádný spely, že má možná fakt ten spell pierce. Pokud je to pravda, tak možná toho Slashera teďka chci zahrát. Tam je prostě problém je v tom, že oni nehrajou moc zemí a prostě v podstatě jakýkoliv spell mu umožní to prostě chainit, protože on pak začne lízat přes těch 4, přes ten talent. A v takovém případě je možná lepší zahrát ten Fable. Na druhou stranu já už si přijdu teďka celkem dost behind. A když to příští kolo pročejní, nabije si ty Shreddery a vrátí do hry Fénixe, tak to, že jsem zahrál Fable, mi asi stejně nějak moc jako nespasí a v případě se to nestane, tak je lepší zahrát toho Slashera. Nevím, jestli ty věci, co říkám, dávají nějaký smysl, ale... Zahraju Slashera. Další taky rozdíl proti minulému kolu je, že teďka se mi antapuje ten druhý a už budu mít dva útočící slashery. A což mi přijde, že je v dost lepší pozici, než když jsem jenom jednoho. A ten jeden jsem si říkal, toho jednoho jsem si říkal, že skoro určitě vyřeší, ať už dalším bleskem, nebo tím, že budu mít Fénixe v bloku, ale tím, že budu mít dva, tak už mi to přijde, že je to trochu jiný. Vypadá to, že fakt nic nemá. Možná má třeba Brazenborova, taky je možný, že má třeba dva Spell Piercy.
V takém případě možná ani ten Fable nechci zahrát, on tam nezačal nějaký chain, že prostě zahraje třeba oba ty Spell Piercy, použije ty Shreddery, použije ten talent a už se to může začít nějak kazit. No, nejdřív asi zautočím a uvidím, co se stane. Ale jako jestli nic neudělá, tak ten Fable asi skoro určitě hrát nebudu. Očekávám Brazen Borrowera, nebo nevím, co se tady děje. Protože, jako hlavně, i kdyby měl nějaký takovýhle spell, tak by to přece zahrál ve svém kole, ne? Protože a to tady může pročinit. Prostě moc jako nechápu. A mohl by si vrátit toho Fénixe. Nevím moc, jaký je upside toho tady čekat. A teďka celkem zajímavý moment, kdy já mám na chvíli Slashera v hrobě. A můžu použít taky jenom, abych se vrátil do ruky. To si myslím, že asi chci udělat. Když vzhledem tomu, co se tady děje, tak si myslím, že už ten Spell Pierce mít asi nebude, a hlavně i když ho bude mít, tak ho můžu doplatit. A no, protože si myslím, že bych ho stejně jako zahodil teďka. I kdyby měl teďka Spell Pierce, tak si myslím, že do toho talentu nebo do toho Axe by ho zahodil. Takže ho skoro určitě mít nebude, a i kdyby ho měl, tak můžu doplatit, takže ta situace se změnila. Takže teďka otázka, jestli radši zahraju Fable, a nebo dám dohry Slashera. On zůstane za 4, bude mít 16, pak bude mít 8. A ten Slasher bude stejně asi brutální, ne? Prostě. Když bude mít 8, když ho potlačí 2, tak bude na 4, no. No stejně ten Fable asi lepší, když nad tím tak přemýšlím. Už jsme teďka celkem fakt dost deep do deku. A myslím si, že když se tady prolíznu tím Fablem plus můj další draw step, tak je fakt jako hodně velká šance, že hitnu nějakou brutální action kartu. Ať už to bude zabíjení, torch, démon nebo annex. A nemyslím si, že je až tak velký rozdíl v tom, jestli dám teďka do hry Slashera nebo Fable, protože už má relativně málo životů, takže už to není až takový rozdíl, jestli tady mám 2-2 nebo toho Slashera. No, teďka klíčový kolo. On to tam může úplně easy teďka roztočit, dát do hry dva Fénixe a zabít mě. Je celkem dobrý, že jeden Fénix by mě nezabil, i kdyby na to dal country, to by bylo 3, 5, 8. Protože soupeř prostě měl nějak jako smůlu. Ale jako to, že nezahrál tu Exu v main fázi minulý kolo, bylo strašný. Ono by to teda asi nehrálo roli, vzhledem tomu, že si asi nic dalšího nelíz. Ale myslím si, že to byla chyba. To, že jsme si lízli. Já můžu obětovat Treasure a zabít Shreddera. Je tam riziko, že on zahraje dva spely. A pumpne si ho. Pak se mi teoreticky může stát, že mě nějak jako zabije naspátek tím, že si vrátí dva Fénixe a přijdu o ten Torch. Je to jako reálně něco, co se může stát. Já se trochu bojím toho, že teďka dám Torch, on má na ruce Spell Pierce, zahraje na to Spell Pierce, v tom se řízne jiný spell a zahraje Opt nebo Consider a pumpne si to. Já pak můžu dát Harvestera, dostřelit mu to, tak to bude asi 3-5. No, pak se mi to může nějak pokazit naspátek. Cítím v tom nějakou smůlu, přijde mi daleko víc safe. Se tady prostě rozjet, pak mu harvesterem dostřelit nějakýho toho Shreddera, který bloknu a nechat si na ten torch. Pak bude fakt hodně těžký pro něj mě zabít naspátek a grindy hru si myslím, že neprohraju. Jenom prostě nechci nějak umřít na to, že on teďka mě nějak ošidí a pak si dá do hry 2-3 Fénixe a já nemám ten torch a zabije mě. Myslím si, že kdyby měl nějakou akční kartu, ať už to Blesk nebo Consider nebo Opt, tak už by to zahrál. Spíš má asi nějaký ten Spell Pierce. A, takže se nemusím bát, že na to dá další counter, takže si myslím, že přes toho Harvestera můžu zabít i toho většího.
To mám hrozně rád, když mám aktivní reflexy s harvestrem. To je fakt fajn. A mi nedošlo, že vlastně budu mít ten Blatokerin 2, no tak to jsem ho mohl zabít před útokem, to jsem idiot. Jsem nějak zapomněl na to, že nejenom, že dostanu ten Blood Token za to, že přijde do hry, ale ještě dostanu Blood Token za to, že to skopíruju, což bych samozřejmě měl vědět a jakoby vím to, jenom mi to prostě nedošlo. A asi to nebude hrát nějak extra roli, ale bylo to samozřejmě o dost lepší. Yes. Vždycky, když zabijete Fenixe v první hru, tak je to skvělý pocit, protože samozřejmě posledně si myslím, že se to hodně zlepší. Hrozně dlouho mi trvalo přijít na to, jak na ně mám sideovat. Myslím si, že hodně lidí třeba sideuje spoustu Duresu. Já si myslím, že proti té verzi teďka, jak mají ty čtyři artist talenty, tak ty Duresy nejsou až tak nějak skvělý. Je to sice dobrý třeba v prvním kole, že můžete ten talent zahodit, nebo občas tím vezmete Kruizu, ale v hodně případech, když už ty hry jsou trochu delší, tak oni jak mají ve hře ten talent, tak vlastně to, že jim vezmete nějakou kartu z ruky, nehraje nějak moc roli, protože oni prostě tak strašně moc lootujou, že stejně se jim ta ruka pořád mění. V podstatě v kterýkoliv moment můžou tak nějak víceméně mít přístup k čemukoliv, co a potřebujou, a ten Durez vlastně nic moc jakoby neudělal, zahodil mu v podstatě random kartu. A je lepší mít na ruce nějakou action kartu, jako prostě Push nebo Torch. Si myslím. Navíc máte v deku 4x Annex a ty Fable a dost často se stává, ty hry jsou nějaký grindy, trvá to celkem dlouho, máte i třeba ve hře Leylinu a potřebujete si z těch draw spellů líznout jakoby reální akční karty, který nějak řeší ten board, ať už mají ve hře 4dra, Fénixe, nějakou jinou bytost, hraju třeba toho Third Path, Iconoclasta. A když máte prostě moc discardů, tak si pak z těch draw spellů lížete discardy, které nic nedělají a prohrajete na nějaký random bytosti na stole. Takže tam nechávám jeden Durez. Edikt je samozřejmě špatný, oni dost často mají ve hře za dvě many jedna trojku, která se mne čtyři a můžou to v klídku obětovat do toho ediktu. Giant není až tak zlej, jak by se mohl zdát, protože mají Brazen Borrowery, navíc to může zabít Fénixe a po slajdu máte dost často ve hře Leylinu nebo Hearthu, takže můžete toho Fénixe tím Giantem zabít a pak exanout a je to prostě 2-1. Navíc mají občas i toho Third Path Iconoclasta. Nejsem si tím úplně jistý, taky si nejsem úplně jistý tady tím Arcanistou. Slasher na draw, možná můžu jednoho katnout. Jo, akt je určitě horší než Go for Throat. Oni teďka většinou nehrajou ty Crackling Drakey, ale jako může ho mít. Nestíhám. Arcanista je asi horší než Push. Vidíme. Trochu problém s tím Arcanistou je, že katuju Durez, že jo. Není to úplně deck, proti kterému byste hráli s Pottermoval jako Fatal Push nebo Torch nějak v early gameu, takže dost často, když dáte Arcanistu ve druhém kole, tak když jste neměli v té hře toho císt, tak to prostě nebude nic dělat. Nemám Leylinu. Poseidu, to je mimochodem taky důležitý. Chcete mnohem agresivnější mulliganovat, neříkáme, že máte mulliganovat ruku, kde máte prostě třeba toho císt intu prostě dobrý karty. Protože si myslím, že ten matchup se dá vyhrát i bez toho Gravehateu. Ale rozhodně, když je ta ruka nějaká medium nebo něco, tak kdybyste to třeba nechali v první hře, tak v té druhé hře je to možná lepší zmuliganovat, protože máte šanci na tu leylinu v té úvodní ruce. Takže je tam nějaká přidaná hodnota v tom mulliganovat. A Braid, ten je sice dobrý na Hearthu, ale to momentálně nemám. No, vezmu mu asi Kruizu. Když nevíte, berte vždycky Kruizu. Buď vezmete jednu kartu, nebo vezmete tři. Asi každý vymyslí, co je lepší. Ale teďka jsem fakt rád, že mám ten push, kdybych místo toho měl toho Arcanistu, tak by to bylo asi dost horší. Otázka, jestli mu to vůbec potřebuju hnedka zabíjet. Já toho vždycky lituju, když to ještě teda nezabiju rovnou, si říkám, no, tak to stejně si asi nebude nějak rovnou lízat a pak prostě
bude pro mě víc mana efficient, že ten push třeba zahraju s tím 3 dropem v nějakém dalším kole a hrozně se to na to pokazí, jo? Že on si teďka prostě lízne konsider, začne to nějak točit, zahodí do toho Fénixe. Nevím, myslím si, že se to může potenciálně pokazit. A navíc má ten upgrade, který nic moc extra nedělá a dá mu na to cíl, tak aspoň bude mít něco ve svém kole, bude mít co dělat. Místo toho, aby neměl v podstatě skoro žádnou play. Když mu dám push, příští kolo dám asi Fable, on mi dá Borrowerem. Já se ani tak toho štědra nebojím příští kolo, spíš problém je prostě v tom, že třetí kolo skoro určitě budu chtít zahrát 3 drop a pak prostě problém je v tom, že když si nelíznu zemi, tak asi znova budu chtít hrát 3 drop a ten štědr už mu bude sedět ve hře prostě 3 kola a pak už to může být nějak nebezpečný. No, asi mu to prostě zabiju. Nejsem si jistý. Tohle podle mě docela dost těžký kolo. Byl tam prostě velký upside toho, že je možný, že ten Shredder by stejně nic moc extra nedělal a já bych ten push pak zahrál for free ve čtvrtém kole s nějakým dalším 3 dropem místo toho, abych tu manu nevyužil a už bych měl ve hře tu 3-2. No a byl bych jakoby o dost dál, ale nechtěl jsem riskovat to, že se to nějakým způsobem pokazí. Tak on teďka, jeho play je asi Brazen Borrower, když zahrou jeden tady z těch 3 dropů, jak mi to prostě bounce, tam mi přijde lepší hrát ten Fable, když mi bounce toho tokena, jak mi aspoň ve hře zůstal ten Fable. Když mi do toho dá upgrade, tak to je asi taky v pohodě. Navíc čím dřív dáte do hry Fable, tak tím dřív je aktivní to Kiki-Jiki, který on pak taky jakoby musí řešit. To je taky takový tanec s tím Fablem, že na jednu stranu, když s tím Fablem počkáte, tak pak máte víc špatných karet, který do toho můžete zahodit, takže děláte silnější tu druhou abilitu. Na druhou stranu, čím rychlejší ho zahrajete, tak je rychlejší aktivní ta třetí část, která je fakt jako brutální, to soupeř prostě musí zabít, jinak je v háji. A mně se víceméně líbí všechny karty na ruce. Možná ten Slash ten není až tak dobrý. Stejně asi budu hrát Annex. V případě, že budu hrát Annex, tak ten Slasher až tak skvělý nebude. Protože asi budu mít jiný play, který budou podobně silný jako zahrání Slashera za 3 many v těch následujících kolech, ale tím, že ho zahodím, tak se můžu dostat blíž k nějaký klíčové kartě. Je tam riziko toho, že když ho zahodím, tak on, pokud si líznu Spell Pierce, má jednu kartu, o který nevím a zruší mi ten Annex, tak pak třeba když si líznu další dvě země, tak mi ten Slasher bude chybět. To asi si myslím, že nechci riskovat, protože mi přijde, že jsem fakt dost ahead, takže si to nechám. Soupeř má F6. Možná z toho důvodu toho Spell Piercu stejně bylo lepší zahrát toho Slashera, ale vzhledem tomu, že měl F6, tak se tam bouchnu Annex. Aktivní Annex v tomhle spotu je pro něj v podstatě neporazitelný. To si taky myslím, že hodně zlepšilo ten matchup. Řeší to v podstatě ten jeho balíček z dvou různých englů. A nejenom, že v těch grindech hrách je to prostě brutální, když mám to karty navíc, ale jak už jsem zmiňoval na začátku, když jsem mluvil o tom balíčku 6-6 Flying je pro ně fakt jako hodně obtížná karta. A nemůžu to zabít exou a impulze ničím a navíc mají sami lítačky, takže to, že máte lítačku, je taky dobrý. Takže na to musí mít Borrowera, který ho hrajou třeba dvakrát. Občas teda hrajou i nějaký bounce spell za manu. Viděl jsem třeba ten bounce spell, který dává soupeřovi fish, aby měli nějakou odpověď na leylineu a tak. No, asi mu dám prostě to odcizou. Když nebudu mít odpověď na toho démona, tak je v podstatě v háji, takže mu dám radši to cízou předtím, než ho udělám a dám si flítku Slashera. On sice toho démona může do něj dát Double Blast, ale do té akce ještě budu muset navíc zahodit další kartu, to si nemyslím, že je pro něj úplně winning play, takže mu asi vezmu ten Consider, ten ho může dostat blíž k nějaký akční kartě, jako je třeba Treasure Cruiser. No, asi to udělám tak.
Tam trošku malý nebezpečí, že on dá teďka do hry Borrowera, tím upgradem mi vyřeší tady toho Slashera nebo tu Kiki Jiki. Můžeme tady si nějak přerýsovat, protože já tady dostanu ještě za dvě damage za kolo, pokud si řízne nějakou tu odpověď na toho démona. Ale nemyslím si, že jich tam má až tak moc a ten Consider mi přijde prostě nebezpečnější. Když nějaký upgrade prostě tady, no. Když, těžko říct, no, ten upgrade řeší tu Kiki Jiki, kterou on taky musí zabít. Nevím, podle mě to bylo celkem close. Ale myslím si, že jsem fakt dost ahead, že on prostě bude potřebovat nějakou kuruzu nebo tak a ten consider vidí dvě karty. Přišlo mi, že to dává smysl. Teďka bude hrát upgrade. Asi sem. No. Mutavat bylo super drop, že i když slízná odpověď na toho démona, tak mám dalšího démona. Nezapomeňte mutavat jakýkoliv creature type, kvůli tomu se to v tom deku hraje. To prostě můžete aktivovat a vysajete. Tady vidíte sílu toho Slashera, jednou ho to projede a dá mu to prostě za raketu. Nezahrál ten upgrade do toho mimochodem, což je celkem zajímavý. To možná znamená, že má toho Borrowera. Štěstí jsem si říznul ten mutovat, takže si myslím, že bych měl být v cajku. Toho Borrowera můžu když tak zabít, jsou kikijiky tady s tím harvesterem nějak. Uvidíme, jak se to vyvine. Já samozřejmě chci nejdřív líznout, tomu ta volta budu aktivovat jenom když mi to zabije. Jo, mi do toho bude dávat dva blesky, OK. S tím jsem asi taky v pohodě, to znamená, že přijde o celou ruku, protože do té axi bude muset taky zahodit. Jo, on chce líznout impuls, OK. Fair enough. Jsem fakt rád, že jsem si líznul ten mutavalt, co si budem povídat. Soupeř je taky dost blízko tomu, že umře. Jej. A mimochodem taky co stojí za zmínku, viděl jsem hodně decklistů, který buď toho Shreddera v mainu nehrajou, anebo ho na mě třeba odsideovávali. A to právě to sideboardování dělá takový těžký, že se vám pak může stávat, že prostě tam necháte všechny ty puše a tak a soupeř hraje úplně jakoby nějakou jinou hru, kde v podstatě jenom hraje samý draw spely a snaží se nějak vyhrát prostě na nějaký to Phoenix combo. A pak se vám může stát, že prostě máte hodně heavy removal ruku a prohrajete. Takže jsem chvíli prostě sideoval tak, že jsem tam měl 4 duresy a neměl jsem až tolik toho zabíjení. Ale myslím si, že to, se to nestává až tak často a i když se to stane, tak ten jejich plán úplně až tolik nefunguje. Že fakt jako potřebují nějaký jako jiný bytosti, takže si myslím, že ve většině případů a je lepší tam ten spot removal nechat, ale samozřejmě když uvidíte v druhé hře, že nasledovat tady tím způsobem, který jsem popisoval, tak je a možná lepší ty puše dát pryč a mít tam třeba ty 4 duresy. To je pro dnešek všechno. A jestli se vám video líbilo, jak už jsem zmiňoval, určitě dejte like, subscribe kanálu a držte mi palce v Lille, hrál jsem fakt docela hodně. A no, takže doufám, že se kvalifikuju na Pro Tour. A mějte se, čau.